Některá z následujících zvířat běžně potkáváme. S dalšími se můžeme setkat například při zahraničních dovolených nebo v zoologických zahradách. Přestože na první pohled působí roztomilé, může být blízký kontakt s nimi pro člověka velmi nebezpečný. Dnes vám proto ukážeme 10 příkladů zvířat, které není radno podceňovat. První místo – labuť velká. Většina lidí považuje labutě za krásná zvířata. V Čechách se s nimi setkáváme poměrně často, a proto bychom měli vědět, že v některých situacích mohou být opravdu nebezpečné. V období hnízdění, tedy od března do května, mohou být labutě agresivnější vůči každému, kdo se přiblíží k jejich teritoriu. Jsou dokonce i záznamy, kde labuť ve vysokých rychlostech dělá nálety na člověka nebo útočí na lodě. Při souboji jsou labutě známé tím, že se snaží protivníka zadržet pod vodou a znemožnit mu tak únik. Nejlepší, co můžete při setkání s agresivní labutí dělat, je držet se stranou a nechat jí svůj prostor. Jakkoliv se ale může zdát, že jsou to agresivní ptáci, ve skutečnosti jsou jen dobrými rodiči. Labutě dělají zkrátka všechno, aby uchránili svá mláďata. Druhé místo – koala medvídkovitý. Koaly jsou obecně ospalá a roztomilá zvířátka, ale pokud se cítí ohroženi, dokáží i zaútočit. Dospělí koalové váží v rozmezí od 5 do 12 kg, přesto je zde ale možnost, že by teoreticky dokázali zabít člověka. A to hlavně díky jejich velmi ostrým špičákům a silným čelistem, kterými způsobí vážná zranění. Mají také dlouhé drápy, které využívají hlavně k lezení, ale také mohou být poměrně účinnou zbraní. Podobně jako u labutí, tak i u koal platí pravidlo, že pokud budeme udržovat dostatečnou vzdálenost, mělo by být vše v pořádku. Třetí místo – liška obecná. Liška získala pověst chytrého, někdy i vychytralého zvířete a takto také vystupuje v mnoha literárních dílech. Jsou to však velmi plachá zvířata a od lidí si drží odstup. Obecně dokážou být nebezpečné spíše pro domácí hospodářská zvířata, jako například slepice. Potenciálním nebezpečím pro člověka může ale být šíření vztekliny, kterou některé lišky přenášejí. Takové kousnutí potom v některých případech může být pro člověka až smrtelné. Čtvrté místo – panda velká. Medvědi jsou obecně spojovány s nebezpečnými šelmami a setkání se s nimi ve volné přírodě pro člověka nemusí být zrovna nejpříjemnějším zážitkem. I když je panda řazená do čeledi medvědovitých, je její potrava převážně rostlinná. Při pohledu na ně nás převážně napadá, že jsou pomalé a líné. To však nemění nic na tom, že v případě ohrožení panda dokáže zapojit své zuby, ostré drápy a při váze až 160 kg může konflikt s člověkem vyústit až v jeho smrt. Páté místo – outloň váhavý. Pokud název outloň slyšíte poprvé, určitě vám při pohledu na jejich oči přijdou jako jedny z nejroztomilejších zvířat na světě. Mají jemnou, šedohnědou srst a váží kolem půl kila. Čím by takové stvoření mohlo být pro člověka nebezpečné? Outloni mají na vnitřní straně loktů žlázy, které produkují tekutý, žlutavý a silně zapáchající sekret. Tento sekret obsahuje toxin, který dělá z outloňů jediné jedovaté primáty na světě. Toxin je aktivován při smíchání se slinami. Využívají ho k obraně sebe nebo mláďat. Ačkoliv kousnutí je smrtelné pouze pro lidi, kteří jsou na tento toxin alergičtí, jsou známy případy, kdy kousnutí od outloně způsobilo onemocnění nebo dokonce smrt. Šesté místo – bobr. Bobr je ohromně teritoriální a má také jednu vlastnost, která ho dělá potenciálně smrtícím. Jeho charakteristické velké přední zuby. Jeho zuby jsou nejen dlouhé, ale taky neuvěřitelně ostré. Pokud by vás tedy bobr napadl, mohl by způsobit těžké zranění. V roce 2013 byl ohlášen případ, kdy se náhodný rybář pokoušel s bobrem vyfotit. Ten ho však na neštěstí pokousal tak, že narazil na důležitou tepnu, což mělo za následek rybářovo vykrvácení. V případě, že se setkáte s bobrem, který na vás vrčí a mlátí svým ocasem o hladinu, je to jasné varování, abyste opustili jeho prostor. Sedmé místo – tuleň leopardí.
Tento roztomilý tvor žije v mrazivých vodách Antarktidy, takže je pravděpodobné, že se s ním nikdy nesetkáte. Jde o jednoho z největších tvorů žijících v antarktických mořích. Někdy je také nazýván žralokem Antarktidy. Jeho hlavní potravou jsou tučňáci, ryby, ptáci a ostatní mladí tuleni. Je známo také několik případů útoků na člověka. V roce 2003 stáhl tuleň leopardí pod vodu britskou bioložku. Po vytažení jejího těla na břeh se už nepodařilo přivést ji zpět k životu. V roce 2006 byl tuleněm leopardím zabitý další britský potápěč. Proto je třeba brát tento druh tuleni jako přirozeného predátora a blízkému kontaktu s ním se vyhýbat. Osmé místo – delfín obecný. Delfíni vypadají a chovají se jako milí a dobromyslní kytovci. Jejich smích, inteligence a dobrotivé chování nás vedou k tomu, že je milujeme. Ale delfíni jsou také ve skutečnosti dost děsiví tvorové. Byly hlášeny útoky na ostatní zvířata a dokonce i na lidi. Ve velkém počtu vraždí i svá vlastní mláďata, kupodivu ale nezabíjejí z důvodu obstarání si potravy. Dalo by se tak jejich chování přirovnat k lidem, kteří loví zvířata pro pocit nadřazenosti. Pokud tedy známe delfíny z roztomilých záběrů kamer a obdivujeme jejich hravost, měli bychom myslet i na to, že v některých případech mohou být nepředvídatelně nebezpeční. Deváté místo – šimpanz. Šimpanz je náš nejbližší příbuzný. Přestože se chovají většinou mírně a ohleduplně, jsou to velmi silní živočichové, kteří občas mohou někoho poranit. Dospělý samec šimpanze má mnohem větší sílu než dospělý muž. Samci šimpanzů často vyhledávají souboje nebo teritoriální potyčky. S lehkostí zvedají a hází velké kameny nebo větve. Někdy vytvoří skupinu a uspořádají hon na sousední nepřátelskou tlupu, při kterém mohou cizí samce až zabít. Šimpanzi žijící ve volné přírodě totiž nejsou žádné milé opičky, které se nechají obléci do šatiček s mašličkami. Jsou to skvělí lovci, kteří milují chuť masa i boj. Desáté místo – slon. Sloni jsou krásná, obrovská zvířata a většinu času také velmi klidná. Přesto si všichni uvědomujeme, že kdyby chtěli, rozdrtili by nás v jediném okamžiku. Sloni jsou nebezpeční zejména proto, že jsou velmi lekaví. Při náhlém překvapení a následné panice je jejich reakce často nevypočitatelná a vzhledem k jejich velikosti může být taková situace pro člověka až smrtelná. Proto tedy jako k jakémukoliv jinému zvířeti je potřeba ke slonům přistupovat opatrně a s respektem. Doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte proto dát like a pokud jste zde noví, klikněte na tlačítko odběr.